Ahoj, tady Marek Vodrážka ze Stroj Arény. Dnes jsem si pro vás připravil recenzi na novinku od firmy Stihl, motorovou pilu MS162. Tato pila patří do rodiny zbrusunových pil, které právě přichází na trh. Konkrétně 162 je nejslabším strojem nové generace a mě opravdu zajímalo, co zákazník dostane od pily v hodnotě 5000. Vzal jsem ji tedy do testu a podrobil krutému zacházení, abych z ní dostal vše, co může uživateli poskytnout. Tak se pohodlně usaďte, má recenze právě začíná. Dříve než si s pilkou řízneme, tak je potřeba si ji malinko představit. To znamená, má obsah nějakých 30,1 kubíků, výkon 1,2 kW a váhu 4,5 kg. Pozor, ale je to samozřejmě v suchém stavu, to znamená bez lišty a bez náplně, takže na to dávejte pozor, kdybyste to kupovali pro někoho, tak aby nebyl překvapený z té váhy potom celkový, až to nalejete. Lišta je 30 cm, tenká 1,1 s řetězem Pico Micro Mini, což je řetízek, který se právě používá na tesařské, pokrývačské nebo dřevosochařské práce. Co mě překvapilo, není tady roll top, ale bylo nám vysvětleno, že tu lištu po opotřebovávání během toho jeho života můžete až o centimetr z této strany zkracovat, což znamená, že ve finále možná vydrží víc než ta 1,1 z jednonítová s rolltopem, ale to ukáže až čas, takže nechme se překvapit. Takže to je, co se týče řezné soupravy. Už od této nejmenší pily tentokrát Stihl přistoupil k bezvadné věci a to je boční napínání lišty. Kdo zná starší pilky od Stihla, po případě i od konkurence, která to používá stále, taková ta levná, je, že tato má tadyhle podél lišty, ten napínák, takže je to hrozný peklování s tím, když to potom máte dotahovat. Takže super, konečně to máme i na té nejlevnější pile, to znamená boční napínák. Je tady jeden šroub, který drží kryt úplně bohatě, dostačující, jak se říká, má se dotahovat decentně a přiměřeně, nikoliv nějakou velkou ráčnou, abyste ten šroub přetrhli, vytrhli z té pily. Pak vám ukážu, že se to v podstatě ani nemůže stát a už musí být opravdu někdo velký ras, aby to dokázal zničit. Brzda proti zpětnému rázu, nebo když byste třeba upadli, je chycená tradičně, tak jako u Stihla vždycky, už posledních 30 let pomalu, vždycky je chycená na straně mechanismu brzdy, ale i na straně startování právě kvůli tomu, aby byla co možná nejpevnější konstrukce. Takže když na ní opravdu upadnete nebo se někde převalí, tak se té brzdě nic nestane. Samozřejmě, když na ní spadne nějaký kmen, tak vám to může tu brzdu ustřelit, ale to už je potom opravdu riziko, který nesete s tím vy. Zátky jsou klasické šroubovací, je to přece jenom pilka do 5000, tak neočekávejte žádný jako zázrak. Za mě absolutně bezproblémová věc, když budete mít mastné ruce a nepůjde vám ta zátka povolit, tak vezmete kombi klíč, povolíte ho a máte svatý klid a pokoj. Olejová je taktéž šroubovací, o něco menší, ale říkám, dá se normálně dokoupit a bude běžně skladem, když někdo ztratí nebo rozpraská. To, co oceňuji, teda je to, že obě dvě nádrobky, přestože nevypadají, jsou průhledné, takže vy budete vždycky vědět, kolik tam máte jak oleje na mazání řetězu, tak nakonec kolik tam máte paliva, abyste věděli, kolik ještě vydržíte při řezání. To, co potřebuji zmínit, je zcela určitě antivibrační systém. Já se k němu tadyhle pomaličku propracuju horním krytem, který je opravdu řešený už dneska tak jako na větších pilách, třeba farmářkách, čili laicky řečeno, je to víc sešroubovaná pilka, než byly ty předchozí modely. Povolíte a sundáte tenhle kryt. To, co je super, je, že myslel výrobce nebo vývojáři na to, že se šroubky můžou postrácet, čili je udělal tak, že zůstávají v takovém osazení a nestratíte v lese, když byste třeba čistili vzduchový filtr, tak je to opravdu dělaný tak, aby jste nepostráceli, co máte. Antivibrační systém, to je pro mě teda jedna z důležitých věcí, kterou
vývojáři změnili a za mě teda opravdu k dobrému. Nevím teda, jak docílili splnění vibrací podle evropských řádů, ale určitě posun dopředu, protože má výrazně silnější pružiny na tom antivibračním systému. Co to znamená v praxi je to, že ta pila bude pevnější. To znamená, ve chvíli, kdy si namalujete nějakou rysku nebo budete potřeba jít na nějaký detail, tak s tímto antivibračním systémem se tam bez pochyby trefíte a nebudete muset honit tu špičku té lišty při tím běhu té pily někde mimo ty rysky, protože tam se stávalo u starších modelů, že prostě ta lišta byla docela neklidná a nedokázali se tam ty chlapy trefit tam, kam potřebujou. Proto se používaly potom hodně pily akumulátorový anebo úplně ty nejlevnější, jako je 180 nebo 170, který měli gumové silembloky. Takže za mě super, jak na horní rukojeti, tak na spodní rukojeti. Když mám tu pilku otočenou, samozřejmostí je tady zachycovač prasklého řetězu. To je taková samozřejmost, ale málo kdo ví, k čemu tady tahle vlaječka je, takže když vám praskne řetěz nebo vám nějaká větvička, ten řetěz schodí, tak vás to nešvihne přes nohy nebo za to, co máte nejdražší mezi nohama, takže super. Je to tady stále a bude to tam muset být i do budoucna. A jdeme k filtraci. Filtrace se bude podle modelu lišit v tom, že tady máme úplně nejlevnější filcový filtr, který je vsazený do takového rámečku plastového. Takhle ukážu na kameru, aby to bylo vidět. A když ho čistíte, musíte ho takhle vyloupnout z toho rámečku a vyfoukat nebo vyprat v jarové vodě, nechat uschnout. Nedoporučuji nikomu ten filtřík mačkat nějak zásadně, aby vám zůstal v tomto tvaru. A když potom vyschne, tak ho tam zase nasoukáte zpátky na tyhle trny a do těch oček těmahle háčkama takhle vsadíte a zacvaknete. Oproti modelům 170, 180 je to velký posun, protože tady je vlastně ta filtrační destička se špiní ze zhorní strany, to znamená, že na ní moc těch pilin nepřijde, s tím, že pod tím krytem je to tak pěkně skovaný, že ani po těch třeba 5 hodinách, co jsem s tím řezal, se ten filtr příliš nezasvinil, ale ten přístup k tomu je natolik perfektní, že není problém ho opravdu po každé práci vyčistit. U vyšších modelů, které teda patří do rodiny, což je teda dneska 172, ta bude mít ještě tento, tuším, ale u těch dalších 212 CB už budou mít filtr malinko jiný, takže tam se můžete těšit trošku na jinou filtraci. Třeba tesaři, který budou řezat hodně abrazivní materiál někde na nějaký stavbě, tak to zcela jistě ocení. A co se týče krytu ještě, zmíním se, že ty šrouby jsou klasická metrický závit a to důležité je, že tadyhle máte na všech těch plastových držácích ocelovou vložku, která je tam zalitá při výrobě. Skvělá věc, protože na těch levňoučkých pilách je třeba sprostý samořez, který drží nějakou chvilku a když se potom vyžvejká, tak už tam nedrží. Tady je teda dlouhodobá věc v tom, že to můžete dotahovat kolikrát chcete a když nebudete čuně, tak to nejde ani strhnout. Takže za mě parádní věc. Tak, dáme to tam zpátky. Zase drží to tam, našroubujete, zlehka dotáhnete a to uděláme jenom trochu tady, abych se po to dobře dostával. Další věc, kterou zmíním, je jednopáčková obsluha. Ten, kdo štýla zná, tak je to absolutní standard. Kdo ne, tak nemusíte nikde hledat vypínače po té pile. Je tady opravdu všechno dbáno na to, aby to bylo v jedné páce. To znamená, jak sytič, který je až ve spodní poloze, tak poloha meziplynu až po volnoběh. A to, co je důležité a oproti těm starším modelům, je to, že když vypínáte ten stroj, tak stačí jenom drpnout takhle do té páky a stroj vypnete a ta páčka se vám vrátí do polohy 1. To znamená, že můžete hned začít startovat a nemusíte se potom peklovat s tím, že třeba po 5. zatáhnete a zjistíte, že máte ten stroj vypnutý. Takže super.
počin určitě přebrán z profesionálního nářadí, jako jsou 261 a vyšší modely. Poslední věcí, kterou zmíním, je přístup k liště. Je to teda zase pro štýla klasická věc, kdy vy stahujete jenom tento malý kryt. Není v něm žádná páka brzdy, je to prostě čistě plastový deklík, vystužený kovem, tam, kde má být vystužený, když to potom dotahujete, abyste si nedeformovali ten plastový kryt, takže zase je tady dbáno na to, aby dlouhodobém měřítku ten kryt něco vydržel. To, co se jim teda hodně líbí, je to, že když ho tam dáváte, tak on zapadá do této manžety, která je hodně podobná, trochu si to hraje jako na profesionální pily, je to hodně podobné, co je na těch profíkách, ale myslím si, že ocení to hlavně lidi, kteří třeba dělají sochařinu a používají tu pilu jako na frézování a na takové ty malé přířezy, kdy ty piliny z toho dřeva ne úplně dobře čistí ten prostor toho krytu. Pak se stávalo na těch malých pilách, že tadyhle po té hraně toho krytu tekl olej, nevypadalo to vůbec hezky, takže teď to vlastně zůstane všechno v té pile a ten olej se zkrátka přes tady tu manžetu, která je tady, nedostane nahoru. Takže to vlastně úplně zaklopí a odruší to teda ten výtok toho oleje z této polohy. Takže super posun, zase trošku hraná profíka, ale za mě velmi dobrá. Tak, sundáme lištu z pilky a ještě půjdeme se zmínit o dvou věcech. Řetězka je tady klasická zubová, prstýnek, teď na ní teda nevím, jestli se tam dá nasadit, ale zřejmě půjde. Na druhou stranu důležitá informace je taková, že se dá měnit řetězka za řetězku čtvrtinkovou, to znamená tu, která se používá při řezání carvingovou lištou. Tam se používá řetěz čtvrtinkový, on je hodně titěrný a je potřeba, aby ty úhly a ty náběhové úhly byly tak správné, jak mají být, aby vám to netrhalo řetěz. Takže dá se vyměnit řetězka, v tu ránu se tam dá dát čtvrtinková řezná souprava, ať teda klasická rolltopová, anebo carving, když někdo teda vyřezáváte. Poslední věcí, co zmíním, jsou tady zoubky. Jsou teda plastové, jsou součástí skeletu té motorové pily, ale faktem zůstává, že než je sjedete, to bude strašně dlouhá doba a za předpokladu, že tam budete chtít ocelové zuby, tak je tady příprava. Jsou tady dírky, do kterých budou pasovat samořezné šrouby a dá se tam vložit ocelová opěrka, kterou použijete hlavně a převážně při kácení. Při samotném řezání dřeva není až tak potřeba a až je úplně sjedete do nuly, což bude teda hodně dlouhá doba, tak je můžete vyměnit za ocelové. Přemýšlím, co vám o ní ještě povědět. Zaujalo mě oproti jiným modelům toto okénko. To mně přijde jako hrozně fajn, protože piliny, které se vám dostanou do motoru podél filtru a podél válce, tak nebudou zůstávat někde na dně té pily, ale budou vypadávat podél toho prostoru, který je tady docela veliký a nebudou se vám soustředovat v té pile. Myslím si, že další účel, který ta díra má, je větrací, aby ta pila nebo ta kliková skříň, aby se dobře chladila, takže tady má prostě velké okno, kudy to proudění toho vzduchu bude parádně fungovat a nebude se vám ta pila přehřívat ani při nějakých opravdu velkých horkách. Takže zase posun směrem nahoru. Máme představeno, jdeme na klasický test. Uvidíte, co ta pilka zvládne. Mě teda ohromně překvapila a myslím si, že to bude pro nějakého zahrádkáře opravdu top mašina, kterou bude používat dlouhé roky. Tak jdeme na test.
Tak je tu čas na závěrečné hodnocení. V prvé řadě bych rád poděkoval kamarádovi Zdeňkovi Opletalovi a jeho firmě Zafido.cz za možnost zkoušet pily v jejich areálu. Řezal jsem výhradně tvrdé dřevo do průměru 50 cm. Se sériovou lištou neměla pila jediný problém s výkonem. Pilu jsem následně osadil i lištou s vodícím kolečkem na stejné dílce a síle drážky. S touto lištou byla pila o něco svižnější a do řezu šla velice ochotně. Co mohu každému doporučit, je zakoupit si k pile řetěz s hranatým zubem, který se přednedávnem začal vyrábět u firmy Stihl. S ní se pila dostane na úplně jiný rozměr a řezání je zkrátka jiná liga. V rámci testu jsem nasadil ještě na pilu a 35 cm lištu v drážce 1,3 mm. Popravdě to už teda bylo na ten výkon pily docela dost. A je potřeba si uvědomit, že fyzika je prostě pro všechny stejná a čím větší řetěz a delší lištu dáte, tím větší zátěž to potom pro pilu bude mít. Díky silnějším pružinám na antivibračním systému je pila opravdu přesná a krásně čitelná. Použitím předvýplachového dvoumix motoru je spotřeba velice malá. Měl jsem dokonce pocit, že jede na dřevo, které jsem v tu chvíli řezal. Proto obohatě stačí i malá zásoba benzínu na mnoho a mnoho hodin řezání. Kam pilku zařadit? Specifikace stroje je jak ušitá pro domácí použití chatařů a chalupářů. Stejně tak bude parádně fungovat v rukou tesaře či pokrývače na stavbě. Pokud ale máte větší nároky na výkon pily a množství zpracování dřeva, budete muset koukat po větších pilách, které má Stihl samozřejmě v nabídce. Řezání velkých průměrů a tvrdostí dřeva jde s touto pilkou prostě pomaleji. Pokud se vám recenze líbila, budu rád za každý like a na YouTube kanále Stroj Arena za jeden odběr. Když se budete chtít pilku pořídit, těším se na vás na naší prodejně v Praze u Říněvsi, kde můžeme vše probrat osobně a společně vybrat ten správný stroj právě pro vás. Mějte se fajn a u příštího videa ahoj.